Takže čau, já jsem Šilo a vítám vás u takové informačky. Chtěl bych vás pozvat na stream, který proběhne v sobotu 6.2. na mém kanále na YouTube. Bude to o 14:30 a bude to asi do 3, bude to trvat tak půl hodinky, bude to stream z WoTka, ale můžete se bavit i o ostatních věcech, budu ráda, když přijdete a u dalšího videa nebo toho streamu. Čus!